všechny ty cviky jsou o tom, že se máme naladit na své tělo a to tělo vnímat. Já se snažím vytáhnout něco, co vám může být jak užitečný, i třeba tu páteř nebo tu vlnu, vytáhnout nějaké základy. Když se cvičí pouze základy, můžou být nudné, pokud nevidíte vizi dál. A současně vám tady se snažím ukázat opravdu, kam to vede. Tam zase můžete být konfrontováni s tím, že ten výcvik, jak jste tím neprošli, tak to tělo na to nemá. Tak já jsem docela limitovaná s tím, co tady můžu udělat, co se hodí, abyste to zvládli, abyste se neporanili a abyste nahlídli na to, o čem tai chi je.